Tak přátelé, krásný dobrý den, já vás všichni opět zdravím a dneska bude taková reakce na ty dotazy, které mě dáváte a které jsou někdy na webech a já bych chtěl ještě předtím, než se budu tímhle s tím zabývat, tak bych vám chtěl říct pár věcí, které proběhly v posledních dnech, protože vy jste se začali registrovat, psat mi maily. Takže já ještě jednou zopakuju právě, jakým způsobem to provést. To znamená, že tak, jak jsem vám dával v tom návodu, někdo mi píšete, jak se mám na ten mail přihlásit. No ten mail je můj, na ten se nepřihlásíte, ale vy normálně napíšete jenom ten mail a na ten mail napíšete zprávu. To znamená, do té zprávy napíšete svoje iniciály a číslo toho konta, abych vás nějakým způsobem spároval a díky tomu té mailové adrese, kterou mi vlastně, s kterými to pošlete, tak na to já vám jsem schopný potom redukovaně začat posílat ty odkazy. Tak. Takže jednoduchá věc, v tom předešlém videu jsou tam ty zprávy, já jsem ty částky zaokrouhloval vzhledem k tomu, že ty kurzy eura lítají nahoru dolů, tak prostě je to plus minus koruna. Já si myslím, že tohle není potřeba řešit a myslím, že jsem počítal s kurzem 25. Teď k těm věcem, které se udály. Od té doby samozřejmě jsem natočil zase několik pořadů, které ještě nejsou na veřejné sekci. Budete je mít k dispozici příští týden. Jeden ze stěžejních dílů je opět díl s Liborem Smetanou, teda to jako se můžete těšit, je tam nářez. A mám tam nějakou část, která je neveřejná, kterou budete mít jenom na těch mailech. Co vám chci říct? Prozatím mi píšete, že se na ty afirmace a podobně dostanete, vy, kteří jste členové, ano. Mě YouTube teďka dává zhruba těch 15 dnů na to, myslím, že to je někdy do 12. ledna, abych ty videa, které nevyhovují, odstranil z toho kanálu. To znamená, že se tam objeví, že jsou tam všechny ty citovaná videa a ty videa, která jsou prostě sporadická, asi zřejmě i tyhle afirmace, s tam přijdou pryč. A já doufám, dostanu potom zpětnou vazbu, jak to je, budu dále komunikovat. Ten kanál bych chtěl nechat v provozu, protože je to komunikační kanál a vy se na něm budete dozvídat spousta věcí, právě co se chystá a jakým způsobem to bude probíhat dál. Nicméně už teď vám můžu říct, že ty afirmace, které tam jsou, minimálně spousta z nich a hlavně ty ochrany, které jsou v nich a některé ty principy budu přepracovávat z jednoho prostého důvodu. Protože ty informace, které ke mně tečou a které mě plynou a které dostávám, tak musí být neustále doplňovány a pokud bych to neaktualizoval, tak nebudu reagovat na tu současnou situaci a proto taky je to tak náročné. A je to třeba, co se týká ochran. Ty ochrany mám ještě víc propracovanější a hlavně jsem si uvědomil u jedné věci, a to když jsme probírali právě předměty, různé, já nevím, krystaly, pyramidy, jo, přístroje prostě na úpravu vody, nebo něco všechno, co čím jste obklopení, tak všechno to, co má, to, co přichází jako produkt od někud zvenčí, tak má v sobě energie těch tvůrců. A vy vůbec nevíte, jak si ti tvůrci jsou, komu to prošlo rukama, kdo to balil, nebo kdo tam prostě zanechal tu energetickou stopu. A mně to vůbec taky nedocházelo. Až mi na to upozornil Libor Smetana a bavili jsme se o tom. A pokud chceme ty díry vlastně do sebe nechávat dělat, anebo je chceme ucpávat, tak to musíme začít dělat komplexně, to znamená i s těmito takovými drobnými věcmi, které jednoduchým způsobem jde očistit. A já bych chtěl přinést právě způsob jak a to znamená, že relativně, když přijdeme domů a chystáme se jíst, tak co uděláme? Nejdřív přijdeme, umyjeme si ruce, prostřeme ten stůl, vezmeme čistý talířek, naložíme si tam to jídlo a nalijeme si pití a pak začneme jíst.
No, ale my mnohdy jíme a máme i ty ruce špinavé, i ten talířek nemáme umytý. Vlastně všechno tohle to není ošetřeno a jíme někde na dvorku, prostě mezi, já nevím čím. Takže to přichází s tím poznáním. To není jako. Z začátku mi to přišlo možná až takové hloupé a stupidní, ale čím víc si uvědomuju ty vazby, čím víc vidím, co se děje a jakým způsobem to útočí. A můžu vám říct, že třeba teď jsem nedávno měl telefon dneska. A já nebudu ani jmenovat, s kým se tam hovořilo, protože to jméno je profláklé. A znáte ho a zase byste útočili, co bude, jak bude a kdy vám to hosta přivedu. Já jsem se dozvěděl, že jeden významný YouTubeový kanál, když ten dotyčný dělal ten rozhovor, takže polovičku toho rozhovoru ten alternativní kanál, jo, ten kanál vystřih. Z jednoho prostého důvodu, protože měl strach, že ten YouTube mu to zrecenzuje, že ho zavřou. Takže chápete to, kam se dostáváme. To znamená, že my už si děláme tu autocenzuru sami i na té alterně. A když se nám to nebude hodit, když nám YouTube udělá ty, my tě zavřem, tak my prostě sklopíme ten ocas a uděláme to, co on chce. A ta výpovědní hodnota prostě je nulová tím pádem, protože my nemůžeme vlastně už říct to, co, když oni si nebudou přát, aby jsme se bavili tady, já nevím, o čistách, tak řeknou, to se nám nelíbí. Když teď jsem uvažoval, někdo tady zašel a oni mě tady pustili moji fanečku malou. A ta tady předsupítala, takže já to v tom mikrofonu slyším ve sluchátkách, tak jsem jenom tak stichnul a poslouchal jsem, co se děje. No a já budu pokračovat dál, takže vidíte, že oni se ty šrouby přitahují, přitahují, přitahují. Takže za chviličku i ty informace, které k vám by tekly, tak by byly tak obroušené, že by vám vlastně byly úplně k ničemu. A tady je vidět, jak se nic neděje náhodou a jak to prostě probíhá. To znamená, že jestli už začneme si cenzurovat sami sobě některé ty věci, protože na tom YouTube chceme být, co si budeme říkat, je to největší platforma. A všichni říkají, no a co si porušil a co tohle. Já říkám, já vůbec nevím, co jsem porušil, jo. No a něco jsem asi porušil, jo, ale hlavně, že nevím co, nikdo mi nedal vědět proč a jenom prostě, no a dneska jsme se bavili s Pavlem Hlávkou a on říkal, no jasně, už si přelez 10 tisíc, tak ať si na tebe zakleknou a teď ti udělali ty a tak jak mě a za chviličku ti ten kanál zavřou úplně a prostě zmizne. No a to je ta věc a ono, já jsem jenom chtěl říct, že je vás tady 11,5 tisíce necelých a vemte si, že my jsme měli zhruba kolem celý náš společný projekt, který byl na SVCS a byl na YouTube, měl myslím 14, necelých 14 tisíc odběratelů. A to trvalo další rok, možná rok a půl, než jsme dokázali to nabrat zpět. Když jsme vlastně, protože ten YouTube, když vám to smazne, tak on vám smazne ty účty všechno. Vlastně nevidíte vůbec na to, kdo si vás odebírá. To mají oni, ten přístup. A to přihlášení a prostě Google účet a podobně. Ale vy to nevidíte. Vy tam vidíte nějaký nick a eventuálně se dostanete na to YouTubeovou stránku toho dotyčného, ale ve své podstatě nevidíte vůbec nic. No a jsme u toho, že a teď spousta lidí ještě samozřejmě je v těch neplacených verzích, kdy má ty antibloky a vůbec se tam neprojeví. Takže vy nemáte šanci ty lidi nějakým způsobem pozvat. To je ta velká zbraň, na kterou oni sázejí. Že vám to udělají dvakrát, třikrát a vy řeknete, že to je tak pracné, že se na to můžete vykašlat, abyste 3 roky svého života budovali něco nebo po roku a oni vám to vždycky potom, když už to zase už začne fungovat a je tam ta komunita, tak vám to smáznou. Taky z toho důvodu se mi ptáte ten mail, to znamená, vy normálně napíšete do svého mailu, dáte nový mail, když uděláte tu registraci, vlastně provedete tu platbu, tak vezmete tu částku,
napíšete e-mail, do kterého můžete napsat nějaké iniciály, ale vložíte tam to číslo toho účtu, z kterého jste to poslali, a tu částku, a pošlete to na studiomoravaradek@seznam.cz. To je ten e-mail, jo? Máte ho v tom předešlém sdělení nebo předpředešlém. A to znamená, že vy ten můj e-mail neotevřete samozřejmě, ale já díky tomu si spáruju tu platbu. Už teďka vidím, jak to bude dobrodružné, protože někteří mi tam píšete dvakrát, třikrát na ten e-mail. A já jsem se těšil, že fakt tam bude prostě ta e-mailová zpráva s tím sdělením. A všechno ostatní mi můžete psát normálně na studiový mail, který mám na SVC z Morava. Ale pokud se ti lidi tam budou duplikovat, tak mi se to bude strašně špatně do těch tabulek dohledávat. Teď vás tam několik jenom, jo. Teď ještě to není taková hruza, nevím, možná těch mailů je 30 nebo 20. A abych nekecal, ale představte si, že vás tam bude 160 nebo dej bože 2000, jako nedej bože. Dej bože 2000 nebo 3000. A teď jeden to máte na jeden měsíc, někdo to má na 3 měsíce, někdo to má na rok. A tohle ukočírovat, tohle nějak udělat správně, to bude fakt jako oříšek. No a já jsem si dal nějaký time na to, kdy to spustím, asi to spustím někdy k lednu všechno, protože teďka přes ty Vánoce, mezi těma svátkama budu muset posmazávat ty maily, a pokud mi to inspirace dovolí, tak nahraju už ty nové afirmace tak, jak by měly být, včetně těch perfektních ochran. Já jsem se rozhodl, že vás budu chránit i sám před sebou, přátelé. No, včera mi to tak nějak přišlo a my jsme se bavili právě i s Liborem Smetanou, že každý jsme někdy otevření, a on mě říkal některé svoje osobní příběhy, možná některé vám tady, z té komunitě, protože to nejsou věci, které by se měly zveřejňovat úplně jako natvrdo, ale mám takové svolení, že některé ty příběhy můžu jako kdyby na tu neveřejnou část, to znamená tu vaši osobní soukromou část, můžu dát. A proč chránit sám před sebou? Já jsem si říkal, že do těch afirmací zahrnu i takový prvek, abych vlastně odřezal své energie, které do toho vkládám, a nemohlo vás nějak ovlivňovat ničím, jo. To znamená, že i až takový budu, že odřežu sám sebe, jo. Se směju, ale ono je to důležité, jestliže máte po té cestě jít vlastně se svými energiemi, má to být váš projekt, má to být vaše zasvěcení, váš nějaký vstup do nějakého procesu, tak i to, že já vám to předříkávám, i to, že se snažím to dělat, jak to můžu nejlíp, tak stejně tam tu svoji energii nějakou zanáším. A jednoduchým očistým mechanismem prostě jsem se rozhodl, že vás, když to budete dělat, tak vlastně se odsloníte i od tohohle z toho. Abych vás v žádném případě nějak nemohl ovlivňovat, nebo aby se ty energie moje třeba nemohly provázávat a potom nemohlo být třeba něco špatně. Je to takový sichr, ale si myslím, že je to naprosto korektní a že to musí taky svědčit o tom, že si tam nechci nechávat žádná zadní vrátka a že to je uděláno tak, aby to prostě opravdu bylo pro vás a nebylo to navázáno na někoho. Protože my jsme se bavili teďka s Liborem v posledním hovoru a bavíme se i mimo záznam o těch skupinových meditacích, bavíme se o těch různých guruvech a budeme se o tom bavit, přátelé, a to bude teda mazec, protože já jsem prosil Libora, abych to neřešil adresně anebo vůbec jmenovitě, ale je s tím čím dál tím větší problém ho takhle jako udržet. Já si myslím, že to začne padat. Až začnou padat i ty věci proč. Já jsem moc rád, že se Libor zabývá vašimi dotazy, které tam píšete a které právě některé jsou jako kdyby odpovědi na ty komentáře, které tam máte, a je to fakt velká pomoc to, že dostáváte přímé odpovědi a určitě ten pořad
Poslechněte teď ten poslední, protože bude plný těch odpovědí. Jsou tam odpovědi na to, jak tvořit ochranné praninky nebo ochranné bloky dětem. Jak právě řešit ty předměty, o tomhle tom se bavíme. Bavíme se o spousta věcech otevřeně. Já vám moc krát děkuju za ty krásné komentáře, za ty přání, za to, že se snažíte být aspoň takhle účastní. A já jsem dneska pracoval v noci asi 5 nebo 6 hodin jsem pracoval a ráno, když jsem se probudil, moje žena dneska stávala do práce, tak jsem se o té 4:30 probudil a zhruba do 9 jsem opět pracoval a potom se byl zase jeden telefon a do jedné známé interpretky a už to ani nebudu říkat, jsme se zase bavili o spoustě věcí právě a o té práci. A o tom, jak je to náročné, o tom, jak ta rodina to třeba nechápe, že na sobě děláte takhle dlouho. A já jsem jí říkal, že plánuju ve svém životě v příštím roce, když tohle všechno, jako kdyby tak trošku dotáhnu do té podoby, kterou už snad nebude moc nikdo nabourat, takže budu té rodině dávat víc času, ale už teď vám můžu říct, že budete mít krásné 3 nové afirmace s novým zabezpečením. Očistné afirmace na zabezpečení prostoru, zabezpečení a očištění předmětu, což je důležité. Tak jak si s tou dobou, která jde, začínám uvědomovat a ty informace, které ke mně jdou, tak si začínám uvědomovat, že to nejde dělat takhle na přeskáčku, ale že opravdu musíme vyjít jako kdyby od té píky a musíme udělat ten svůj prostor, ty své věci, s kterými přicházíme do styku, ucpat ty díry, které tam máme v tom systému a potom můžeme začít kultivovat. Protože když to uděláme předtím, tak nám těma děrama tam prostě poteče spousta té špíny a toho balastu. A my se můžeme třeba rozčtverečkovat a stejně to bude mít jenom poluční účinek, protože se nám to tam bude vracet. A to je, jak když máte v lodi díry a vy je ucpete jenom tak jednoduše, pak jste uprostřed nějakého přehrady a teď vám začne tam tíct. A vy si říkáte, že co teďka budete dělat, jo? A nevíte co dřív, kterou díru, jestli vylívat vodu nebo ucpávat díry. A to je přesně ono, takže musíme to vzít z grunta, musí to být správně. A já musím z toho mít takový pocit, že jsem proto udělal všechno, co jsem mohl a že jsem vám předal nějaký materiál, který je použitelný a který sám vždycky jako kdyby prověřuju. A použil jsem i spoustu věcí, které jsem nemohl udělat, to znamená, použil jsem určité solfeggio stupnice, hudbu, kterou chci nahrávat, ale prostě na kterou ještě nemám čas, protože to je udělat takovou hodinovou podkresovou muziku je hodin a hodin práce a skládání, nahrávání. A já teďka na to nemám prostě čas a musím to mezi vás dostat, takže můžu použít některé věci, které jsou jako kdyby jsou tak na hraně, že ve veřejném prostoru by mám to vyhodili kvůli autorským právům, ale v tom soukromém prostoru si to můžeme dovolit. A můžeme nad tím začít pracovat, můžeme to začít používat, protože nevíme, opravdu ta doba je zvláštní, teďka včera Míra Zelenka mluvil taky o tom, jak velký problém měl, jak si myslel, že má nad sebou kontrolu a že když měl ty problémy, tak prostě zkrátka nebyl schopný do těch stavů se dostávat, že to nezvládal. Prostě nedával to a bavili jsme se o tom, nebo bavili, já jsem jim tam potom do toho pořadu zavolal a chtěl jsem, aby něco vysvětlil a on sám říkal, že kolik lidí mu říkalo, že byli v takovém stavu, že měli chuť prostě s tím životem skončit. A to jsou ty bezraděje, to jsou ty bezradnosti, to jsou ty stavy, které čím dál tím víc ten celkový stav evokuje. To znamená, my tady skutečně při tom oddělení budeme prožívat neskutečné temno. Jo? A já to jsem si říkal, že nikdy takové věci nebudu říkat, ale uvidíte sami, jak to poteče z vícero míst a budou o tom mluvit. Jo? Možná, že my jsme ti, kteří o tom mluví první, ale to přece vůbec není důležité.
Důležité je to, co cítíte a jak se s tím poprat. Určitě si puste zítřejší díl nebo aspoň začátek Petra Insidera, jo? Protože já jsem řešil velké dilema s Petrem, které jsem právě měl díky tomu, že jsem začal čistit určité věci a když čistíte věci, tak musíte prostě prát to špinavé prádlo. A já u věcí, u kterých si nejsem jistý, tak prostě se na to ptám a já jsem se na to zeptal Petra úplně natvrdo mimo záznam, když mi volal. No a když jsme natáčeli rozhovor, tak úplně nebo vůbec jsem to nečekal, ale Petr to otevřel a 15 minut o tom mluvil. A já jsem mu některé věci prostě řekl natvrdo a řekl jsem mu, ať se mi k tomu vyjádří, jinak prostě od nového roku přestávám s ním vysílat. On to udělal mně osobně, i když byl na začátku na mě naštvaný a celkem byl zlý, ale potom se uklidnil, uvědomil si, co vlastně po něm chci a že jsem v naprostém klidu a potom to udělal veřejně i v tom pořadu, je to asi 15 nebo 17 minut jeho takového vyznání. Takže pokud chcete, ten pořad budu vyslat zítra, tak ho budete mít určitě tady na této veřejné části. Potom se začnou ztrácet pořady z tohoto kanálu, protože aby ho obnovili a aby ho nezavřeli, abych mohl vlastně k vám skrzevat tenhle kanál promlouvat, tak s tama budu muset stáhnout všechny kontroverzní pořady. Já si myslím, že jim vadí i třeba to, co tam je s Davidem Ickem a veškeré tyhle ty věci, které se třeba objevují někde a dělal jsem na ně překlady. Může to být jeden z důvodů. Budou to všechny asi ty meditace, které byly na tom členském kanálu, který zrušili. Nevím, co sice na nich jim vadilo, ale je to možné. A to znamená, že prozatím, aby nějakým způsobem se to dalo dokupy, tak mnoho těch pořadů z toho YouTube zmizne. V rámci toho všeho vám tyto všechny programy, i které vy jste vlastně třeba, když jste nebyli členy, tak vám je dám vám je na tuto platformu, takže ten první balík možná rozdělím do několika verzí, bude velký. A nebo jich bude několik, ale tyhle ty programy tam budete, abyste je mohli mít. A už tyhle programy tady na tento veřejný prostor nebudu dávat. Budu o nich mluvit, že jsou třeba natočené, můžu je v nějakém, vždycky udělám takovou upoutávku, co se chystá nového, ale půjdou jenom vám na ten soukromý kanál, protože i když jsem měl některé věci neveřejné, a nebyly veřejné, viděl jsem jenom já, tak někdy mě na ně vyskočilo, jako kdyby prostě žlutý takový, jako, že se to nehodí, prostě, že YouTube tohle, jako, že se jim to nehodí do krámu a že sice proti tomu nic nemají, ale že se jim to nelíbí. Takže to se mi stalo, myslím, jednou nebo dvakrát jsem to viděl, ale to bylo někdy na začátku. A dokonce to byly některé pořady s Helenou Heclovou, které mi neumožnili vlastně jako kdyby vůbec dát uveřejnit. Jo? Takže to byly takové zajímavé věci, přitom v tenkrát jsme se možná bavili o těch pohádkách, nevím, co se jí na ně nelíbilo. No ale proto teďka vznikla tato neveřejná platforma a já jsem jenom chtěl říct, že vzhledem k tomu, že vás potom budu chtít, možná, že udělám i jednu ještě věc, že udělám i pro ty z vás, kteří se nebudete chtít, jako kdyby zapojit do toho odběru těch informací, ale budete chtít o sobě dát vědět, tak kdyby se náhodou třeba stalo, že to zruší úplně, tak udělám třeba ještě jeden kanál, na který mi můžete třeba poslat mail, jako kdyby registrační mail, že jste členem toho, nebo členem kanálu, že jste třeba si dali odběr. A zároveň s tím to takhle otevřem a budu tu zpětnou vazbu mít a potom zase. Pak mi bylo řečeno, že když tam je vás tady 11 tisíc, že když vám 11 tisícům pošlu mail, tak to vyhodnotí jako spam a neumožní mi to poslat. Tak bych to zase musel přenést na nějakou platformu, kterou už mi někdo radil, jakou a podobně. Takže vidíte, že to není vůbec jednoduché
to, když už to i přesouváte a když už něco vytvoříte, když vytvoříte nějakou databazi, tak přijdete, že máte další problém. Problém něčeho dalšího, jinčího. Tak to jsou věci, s kterými se teďka budeme prát chviličku, než si to sedne a než si ty databaze vytvoříme, než tam uděláme určité věci. Já jsem rád, že víc z vás zvolilo třeba aspoň tu kvartální nebo tu pololetní a roční platbu. Čiže samozřejmě, že tímhle mi hodně ušetříte práce. Pokud budu muset každý měsíc to vyhodnocovat, tak si budu muset udělat nějakou sjetinu, kterou budu muset ručně projíždět. Nebo já nevím, jak to ještě udělat, ještě nemám žádný takový program, který by mi to jako kdyby vyhledával, automaticky přiřazoval. Jestli možná v Excelu něco takového vytvořím, nevím, nedělal jsem to, tenhle tabulkový editor. Ale proto jsem říkal, že jsem si na sebe ušil bič. Ale je jiná cesta. Jako někdo říká, no tak s tím běžte na Odyssey a podobně. No a co bude řešit Odyssey, když prostě zablokujou ty lidi, když zablokujou ty přístupy k těm internetům. Ono to vypadá, že to takhle nemusí být, že to takhle nikdy nebude. No a pak udělá to loop a prostě a bude to tak, jak to bylo vždycky se vším, že nic nikdy nebylo a ze dne na den to bylo všechno jinak. A co? A nepůjdou ani maily, a nepůjdou ani internety, a nebo možná půjdou maily, ale bude třeba zakázaný přístup na YouTube nebo na tyhle sítě. A jestliže se těmhle lidem jestliže si YouTube tohle cenzuruje, tak se podívejte na Čínu. Čína má zákaz vstupu na určité stránky, což je třeba jen Facebook, Twitter a podobně. Mám takové tušení, tam jsou filtry a podobně, takže ta vláda na to má páky, aby udělala, hele, nedostane se ten na YouTube, já nevím, Odyssey a podobně. Šup, jo, se nám tam nelíbí, tady proti nám brojí, tak je zatrhnem. Tak jak si je schopná ta komunistická propaganda zabenzit tomu, aby se tam šířila ta západní a západní zase ta komunistická, no tak každý ten stát si ty filtry nastaví. A jsme prostě na začátku, jak Baťa s tvíčkama, já jsem říkal, a posílat dopisy adresně, tak to už dneska fakt jako nejde. SMSky to je taky prostě problém, nebo já uvidím, jak to bude s těma mobilními datama, ale když se to dostane už k velkému počtu lidí, tak ta přenositelnost a předatelnost bude velká. Takže říkám, nikdo z nás neví, jak dlouho to bude trvat, co vlastně budeme schopni udělat. Teď to zkusíme, budeme takhle pracovat. A čas ukáže, co bude dál, ale podle těch informací, které jsou, tak se bude dělit to zrno od plev. A vy ty informace potřebujete dostávat a potřebujete dostávat úplně natvrdo, neskresleně, aby jsme si ještě brali servítky, jestli můžeme říct, že to je takhle nebo takhle, tak potom jakou váhu ta informace bude mít, no to si položte sami. Takže přátelé, určitě jsem vám asi řekl, o co půjde. Budu vám tam vždycky do každého toho balíku, vám tam třeba dám jednu, dvě kapitoly třeba z nějaké knížky. Ať máte si na co, jako kdyby mít třeba i tu volnou zábavu, uvolnit se, uklidnit se, jo. Mám toho celkem hodně. Mám i některé speciální knížky, které můžu nechat balabolkou přeblabolit, takže vždycky vám tam něco můžu dát, textový soubor, kde si můžete poslechnout třeba zase nového nějakého autora a že toho je. Takže věřím tomu, že ten kanál pro vás bude zajímavý a že to pro vás budou hodiny a hodiny zábavy a hlavně doufám, že ty příběhy a to všechno vás prostě touhle nenasilnou formou povedou k tomu, že si začnete ty věci uvědomovat a potom už to třeba ani nebudete vůbec potřebovat. Tak to může dopadnout. Takže nic není nějaké infinitivní, všecko je pomíjivé. Tak to by bylo asi možná všechno, snad jsem na nic nezapomněl. Kdyby něco, tak ještě se ozvu. Já za chvíličku budu mít pořád s kluky, budeme se bavit zase s Mirkem Sapetou. A já si nikdy a s tobím teď uvažuji Moravčíkem, tak už mi to jméno začíná naskakovat. Tak to bude určitě zajímavý takový pořad, který tam je. Zítra si pustit aspoň začátek Petra Insidera a udějte si obrázek sami.
No a určitě se těšte na další díl, který vám pustím po Vánocích. A možná nás ten štědrý vám nechám, ať máte ho takový volný. Možná se něčeho dočkáte ještě. Ale určitě tam mám Jiřího Lexu nového. A určitě tam mám Libora Smetanu, na toho se určitě těšíte. No a možná něco bude i zajímavého od nějakého autora, kterého máte rádi. Takže tohle by bylo úplně všechno. Jsou to takové upoutávky, já jsem vám jenom chtěl říct, ve zkratce to ještě zopakuju. To znamená, že přihlášení se do toho nového systému znamená, jak je to v tom videu, já jsem vám to ukázal v těch videích, že se přihlásíte na ten účet, odešlete tam platbu, ta platba je vlastně v tom mailu. Já vám ho možná ještě nakonec vám dám odkaz na ten příspěvek, který jsem vám natočil předtím, tam je to popsáno. A potom ten e-mail, potom to číslo účtu, které bude sloužit jako variabilní symbol, vlastně s tou platbou mi pošlete na ten e-mail. Stačí, když tam napíšete křestní jméno nebo nick nebo cokoliv je podle čeho chcete být vedení. A díky tomu, že mi to pošlete přes ten e-mailového klienta, tak já uvidím vaši e-mailovou adresu. Tu e-mailovou adresu si pod tím variabilním symbolem toho čísla účtu spáruju s vámi. A na základě seznamu těchto mailů vždycky vám prostě v tom daném okamžiku pošlu odkaz na ten soubor, který si budete moct stáhnout. A bude to neveřejný odkaz, to znamená, že veřejně se na něho nedostanete. Dostanete se na něho jenom ti, kteří tuhle rezervaci máte. Takže říkám, jinak vás poprosil, ať to nešíříte, ať opravdu tu komunitu necháváte, protože ta naše práce tím pádem by byla úplně zbytečná a my to takhle řešíme, takže prosím, prosím, buďte v tomhle čestní. Tak, to je všechno. Já se s vámi určitě už ještě uslyším, ale už dopředu vám popřeju krásné svátky, ať ty nejkrásnější, které můžete mít a které si můžete přát. A určitě se budeme vídávat, slýchávat ten příští rok a věřte tomu, že ten nový domov bude čím dál tím zajímavější, že tam bude příspěvků a příspěvků a příběhů a různých takových situací, v kterých budete potřebovat být, žít, uklidnit se, pomaličku přicházet a já vás tam povedu právě takovou tou čistou na jednotlivé věci, které každý sám v sobě musíme zlomit a vyčistit. A já tím taky procházím, takže teď tu inspiraci mám a můžu se o to opřít, protože každý z nás to potřebujeme zpracovávat. A jestli si někdo myslí, že už to má za sebou, tak je to jenom nedostatek indexu čenlivosti, protože ta práce nikdy, nikdy nekončí. Krásný večer.